Ježkovi oči je karetní hra od výrobců Šestá bere na principu doplňování a odebírání karet z číselných řad a sbírání karet stejných barev. Hra obsahuje 98 hracích karet a je určena pro 2 až 4 hráče od 10 let. A jak se to celé hraje? Každý hráč dostane balíček 20 karet. Při svém tahu hráč doplní jednu kartu do některé ze tří karetních řad, které jsou řazené vzestupně. Pokud je to pátá karta do řady, hráč si odebere kartu nebo karty vyšší hodnoty, než doplnil. Karty, jenž hráč získá, si pokládá před sebe rozstříděné podle barev. Dobré je mít od každé barvy jednu kartu. Získat dvě karty od každé barvy je perfektní a nejlépe ohodnocené. Ale pozor! Pokud hráč musí vzít třetí kartu stejné barvy, jeho báječné plusové body se na konci hry změní na záporné. Hra končí, jakmile hráči vypotřebují svoje balíčky 20 karet, poté se nazbírané karty obodují. A vítězí hráč s největším počtem bodů. A v čem jsou největší výhody této hry? Jedná se o karetní hru pro celou rodinu. Zajímavý princip hry. Pro děti se jedná o trénink číselných řad a taktiky a hra je skladná a vhodná na cesty.